Ahoj, děti. Dnes se podíváme na stranu 53. Začneme prvním cvičením. Je zde krátké a jednoduché zadání. Počítej. Budeme počítat. Co budeme počítat? Sčítání a očítání. Jaké? Písemné. Několikrát jsme si ho již vysvětlovali, tak si to pouze připomeneme. První příklad. 75 je tady a 4. Je to sčítání nebo očítání? Jak jste to poznali? Ano, je to sčítání. U sčítání tady není žádné znaménko. Takže příklad, který budeme počítat, je 75 plus 4. Tak jak písemně vypočítáme tento příklad? Ano, jednotky jsou pěkně pod sebou, desítka je zde sama. No a počítáme od od jednotek a vždycky ze spoda nahoru. A co u toho říkáme? Plus. Tak to jdeme vyzkoušet. Od těch jednotek. 4 plus 5 rovná se 9. Sčítal jsem jednotky, výsledek zapíši pěkně do sloupečku. Přecházím k desítkám. Nic tady není napsáno, takže 0 plus 7 rovná se 7. Takže 75 plus 4 rovná se 79. Tak, připomenuli jsme si písemné sčítání. No a tady je to písemné odčítání, protože u odčítání nesmí chybět znaménko minus. Opět začínáme ze zadu od jednotek, ale tentokrát budeme říkat něco jiného. A kolik chybí do? Takže 6. A kolik chybí do 8? Potřebujete si připomenout, co to znamená? To, jako, to jsou tyhle ty příklady. 6. A kolik chybí do 8? Aha, už víte. Mhm. Takže 6, a kolik chybí do 8 a 2. No a přejdeme na desítky, nic tady není, takže 0, a kolik chybí do 8, 8. Osm. Příklad, který jsme počítali, 88 minus 6 a vypočítali jsme, že se to rovná 82. Připomenuli jsme si i očítání. Rozumíte? Já si myslím, že ano, že to znáte. Tak si nyní, prosím, přerušte video, celé dva řádky vypočítejte, no a potom si ukážeme řešení. Výborně, dejte se do práce, držím vám palce. Děkuji, jdeme na slibovanou kontrolu. Tak, takhle si to dáme, je to tam celé. První dva příklady jsme počítali společně. Podíváme se, 79, 82, výborně máme. Tak a budeme kontrolovat tím, že to znovu spočítám. Je to sčítání 6 plus 3 rovná se 9, 0 plus 6 rovná se 6. 69. Dobře. Pozor odčítání 3 a kolik chybí do 7 4 0 a kolik chybí do 9 4. Výsledek 94. Fajn. Opět sčítání 5 plus 4 rovná se 9, 0 plus 5 rovná se 5. Výsledek 59. Mhm. Odčítání nepřehlédnout. 4 a kolik chybí do 7? 3. 0 a kolik chybí do 7? 7. 73 výsledek. Nic tady není, takže sčítání. 7 plus 1 rovná se 8. A 0 plus 8 rovná se 8. A to ještě posunu, jestli to je vidět. Tak, dolní řádek, už řeknu jenom výsledky. 91, 67, 81, 79, 52 96 81. Máte? Gratulace. Už si myslím, že začínáte ovládat písemné sčítání a očítání.